něžný. Jdi se omrdat. Dáš mi pivko? Jasně, vem si ho z lednice. Počkat se v práci. Nejdřív zaplať! Tebe nechci nikdy nasrat. Homie, musela jsem koupit plínky pro Maggie s láskou Marge. Simpsonová. Kurva. Lituju, Homere. Už se kurva úplně zbláznil. Už je to tak. Ty vole, já ti snad zatleskám. Aha. Fajn. Jdi do hajzlu a spláchni se. I když bylo to, co si o nás řekl, velmi bezohledné a ošklivé, kus pravdy na tom bylo. Jdi do prdele. Tohle děláte běžně? Tebe bych nechtěl nasrat. Já nejím kuřecí řízky, jsem vegetariánka. Pořád? Pomodli se, kreténe. Otevřete Simpsonovi, spadla klec. My víme, že tam jste. Co máš proti policajtům pořád? A proč nám ji neudělala máma? Ani tvoje vlastní matka tě nepozná. Dám vám za něj 3 pastelky a 1 mlíko. To je dobrá nabídka. Být vámi ji přijmu. Udělal si pěkně skurvenou chybu, fraje.